Měl jsem to, tu kariéru hozenou tak, že prostě musím být dobře připravený fyzicky, protože jsem neměl takové předpoklady jak někdo, že bych prostě vynikal na ledě v nějakých klíčkách, bodech a kreativitě, takže jsem musel vždycky být vydřený a takže tím pádem jsem prostě věděl, že musím dělat něco navíc a jako mě nevadilo trénovat, mě to bavilo docela a chtěl jsem vždycky být jako jeden z těch nejlepších top 5, jsem si říkal, že musím být mezi top 5, prostě chtěl jsem se, vždycky jsem se chtěl přiblížit k tým nejlepším posilovním, tým nejlepším na suchu, tým nejlepším v běhách, na kole, mít všechno, takže nejde mít jenom svaly a neumět běhat nebo nevydržet běžet nebo podobně. Hodně jsem trénoval, si myslím, už v juniorce nebo takhle a potom do mužů, že mladý, když si to bylo tak, že mladý běž dopředu, musíš být vidět a starý jako v klidečku v pohodě vzadu, takže když si tak bylo nastavené. Dneska mi přijde, že ty starý jsou nejlepší i na tom suchu a tak trošku se to otočilo, protože vědí, že bez toho to nejde, že? Když si se to hrálo víc na talent a na tady ty věci jako dneska jsou všichni ty nejlepší hráči i namakaný, i šikovný, co se týká hokejových věcí, takže... Rok předtím jsem hrál ve Zvolenu, kde jsem aj odmaturoval, takže pak už jsem neměl závazek vůči škole, tam jsme taky byli ve finále, prohráli jsme s Košicama, a takže jsem se chtěl někam posunout dál a agent nám ještě s Markem Dubcem vybavil tady zkoušku ve Vsetíně. Já jsem byl za to rád, protože to mám domů pár kilometrů do Povazkej, takže jsme tady přišli a asi jsme uspěli, když si nás tady nechali a tady byla vtedy za trenér Kopřivu našlapaná ta juniorka. Měli jsme výborné hráče, hodně z nich bylo draftovaných, takže chtěl jsem se posunout hokejově dál a ta úroveň byla daleko lepší než na Slovensku, takže tak jsem se tady ocitnul. Jo, byl jsem braný jako cizinec až po 3 letech, nepřetržitě, když jsem tady, tak už pak si myslím, že se to nějak měnilo, ale ty regule se furt měnily, takže potom snad ty tabulky za mě musely platit ty extraligové kluby, což je paradox jako cizinec, ale myslím, že Olin Štefl mě dokázal nějak speněžit zázrakem, takže odtedy už se za mě museli platit, co mi strašně pak škodilo. A jasně, byl tady Břeťa, on byl trenér reprezentace 18, takže on si dokázal ty kluky tady natáhat, takže konkurence tady nějaká byla a jen co si vybavím v té obraně, Hrabal, Němec, Michal Blažek, to jsou všechno kluci, kteří byli draftovaní, takže konkurence a hráči byli dobrý tady, útočníků bylo hodně draftovaných, ale mezi těma bekama už si asi, abych zapomněl na nikoho, asi draftovaný už nebyl nikdo. Takže hráči z juniorky byli draftovaní přímo do NHL tady, což v dnešní době je úplně jako science fiction. Tak zhodou těch okolností, dobrý trenér, takže hráči věděli, kdo je tady, chtěli jít za ním, takže tam Morava byla taková, že to spadové město šli za tím trenérem, protože věděli, že když je do té reprezentace, bude blíž asi pod ním a samozřejmě ekonomické podmínky, dostali jsme byt, něco málo, aby jsme měli na stravu, takže to taky nikde nebylo, nebo málo kde, že dostávali juniory výplatu za to, takže rodiče nás mali z krku, takže hráči tady chodili za kvalitou a i když viděli, že Váčku tam je to neprostupné, ale i ty nejlepší jenom občas trénovali, ale do Ačka se málo kdo podíval. I ty nejtalentovanější, jak byl Woodler, Vampolo a podobně. Jo, tak na Moravě jsme to asi určitě válcovali, si myslím. To se hrálo vtedy půlku sezóny, jenom moravská část, myslím, a pak se to po půlce nějak hrálo celostátně a ve finále jsme narazili na Pardubice, kde byli Kolář, Koukal, Průcha, Rolínek, taky výborný tým, takže první zápas jsme u nich prohráli 10-0, což byla obrovská ostuda jako ve finále, aby jsme takovým rozdílem prohráli, ale dokázali jsme se z toho oklepat a doma jsme je porazili a třetí rozhodující zápas jsme hráli u nich a tam jsme prohráli, už nevím jakým rozdílem, ale nebyl to tak jednoznačný zápas jak ten první, ale prohráli jsme v podstatě, to se hrálo asi jenom na 3 zápasy, hráli jsme 2-1, takže úspěch to asi byl vzhledem na kvalitu těch Pardubic a byli prostě lepší a zasloužené asi vyhráli.
paradoxně nám pak pomohlo, že to tady po zabásnutí Bose šlo do kytek a museli využít ty kluky z juniorky, takže nám dali šanci a hodně z nich se chytlo. Jinak bychom se museli potulovat a probíjet jinou cestou. Nevím, proti komu to bylo. Vím, že to bylo na konci jak kdyby sezóny, kdy už v podstatě trenéry mohli zkusit někoho nového tam zapracovat. Myslím, že jsem odohrál 6 zápasů, 9, nevím, už se mi to nevybavuje a nejsem nějaký statistik, vůbec se nemoc dívám do minulosti, takže zjistili asi, že to můžu hrát, nebo můžeme, bylo nás tam víc a příští rok už jsem odehrál si myslím 52 zápasů, takže ten přechod byl plynulý, nemusel jsem se nikam potulovat po první lize a párkrát jsem ještě v juniorce chodil do Šumperka, si pamatuju. Tam jsem odehrál pár zápasů za chlapy, ale jelikož já jsem nikdy neměl problém jak kdyby s fyzickou připraveností, takže to problém nebyl, skôr ty herní věci jsem se musel naučit, protože u nás po Vázkej nebyly prostě takové podmínky, aby jsme si platili nějakých profíky trenéry. Strašně moc informací jsem se naučil a dozvěděl až tady. Takže tam jsme hráli skôr takový živelní hokej, hurá hokej, bez nějakých striktních věcí a tady jsem se prostě to musel postupně všechno naučit. To byly nejlepší roky takové, že? Člověk byl sám, bez závazku, žili jsme 3 kluci v jednom bytě, takže nebudu říkat, že jsme byli úplně svatoušci, ale neměli jsme teda nějaké problémy, že bychom něco někde udělali. Samozřejmě jsme se chodili občas zabavit, ale v rámci možností, takže jsme vždycky byli ráno ready, aby jsme to zvládli. Když na Vsetíně je to malé město, nebyly ještě mobily nebo tady ty sociální sítě, když se něco událo, tak to vždycky skončilo jenom v kolektivu, nikde se to nevěšilo na žádnou zeď, takže v tom to bylo krásné a si myslím, že to nám můžou kluci jenom závidět z dnešní generace, protože jsme se dokázali i u toho hokeja zabavit. Dneska už je to obrovská profesionalita, až je to smutné, když ty kluci jdou spolu někde na nějakou společnou večeři a sedí u stolu, všichni hlavy dolů, očumí do mobilu. My jsme se víc spolu bavili, komunikovali, říkali si historky, příběhy, v tom to bylo daleko lepší ten svět a ty kluci, co hráli v té generaci zlaté tady v těch 90, tak ty to měli ještě lepší samozřejmě. Ještě lepší, protože to byli hokejisti, kteří se dokázali ještě u toho hokeja i hodně pobavit, vydělat si a mít úspěchy, takže my jsme trošičku šli výk, šlépejík, ale pak se to už začalo týma věcma, co jsem zmiňoval, tady týma mediálníma a virtuálníma trošku kazit, ale musím říct, že to byly asi nejlepší roky tady, co jsem byl a získal jsem hodně kamarádů na celý život a funguje to do této kamarádství, takže je to o to ještě, že mám na to s kým vzpomínat.